Skvělé. Už to potřebovalo ven. Ty prase. Několikrát ti mám říkat, že máš přijít do pokéballu a ne ven. Někdo to nevydrží. Tak že by měl nějakou čůlku. Musíme je naočkovat. Potřebují dávku. A palučka taky. Vera, zůstav pavičkou, jak jsem upěstala. Trénink poké. Lekce, třetí to byla. Žádné čurání v pokébalu. Fuj, čuránky, fuj.